No a na řadě jsou komodity. Na telefonu už je analytik společnosti Silverum Pavel Hála. Dobrý den. Dobrý den. Tak jak se zdá, rostoucí cena komodit je důsledkem určité měnové války, kterou momentálně vyhrávají USA. A jak se na tento problém díváte vy? No, tak já si především nemyslím, že je to důsledkem rostoucí ceny komodit. Ta příčina je podle mě úplně jiná a to je, řekněme, určitá snaha o posílení konkurenceschopnosti jednotlivých zemí. O těch důvodech to může být také politické, protože ono, řekněme, oslabení vlastní měny a tedy podpoření exportu může být určitým východiskem z té krize, nebo se to tak může jevit, alespoň z pohledu těch jednotlivých zemí. A opravdu ta situace začíná být docela vážná. Myslím si, že mluvit o válce je doslova na místě, samozřejmě z hlediska tedy měnového nebo makroekonomického, protože nejvýznamnější byl asi ten zásah japonské centrální banky, tam se hovoří o tom, že koupili okolo 20 až 25 miliard dolarů, potom následovala menší akce ze strany Peru, následně větší akce ze strany Brazílie a nejčastější zprávy máme o tom, že intervenovalo i Mexiko, tam se hovoří o 600 milionech dolarů a velmi zajímavé je, že to nebyla tak úplně konvenční transakce, ale údajně to proběhlo na derivátovém trhu, konkrétně Mexiko konkrétně vypsalo opce na dollar index, alespoň takhle se o tom hovorí, což by znamenalo něco velmi, velmi neobvyklého. Takže já si myslím, že tohle je obecně velmi nebezpečné, můžeme to vnímat jako protekcionismus ze strany těch jednotlivých zemí a především nesmíme zapomínat na to, že tohle není hra s nulovým součtem. Například velmi, řekněme, nedobře dopadlo Švýcarsko, které intervenovalo v tomto roce proti své domácí měně, nakupovalo eura. Mluví se o tom, že to bylo údajně až za 75 miliard dolarů. No a když se podíváte na graf švýcarského franku, tak vidíte, že oni to prostě nezvládli, že ten trh je prostě zadupal do země. No a tohle je riziko i pro ty země, i pro ty ostatní země, které právě na těch trzích intervenují. To znamená, že to z její strany možná může být v dlouhém horizontu bez tak marná snaha. Přesně tak, ano, to je velmi, velmi možné, zvláště u těch menších zemí, které právě nemají, řekněme, takovou sílu na tom forexovém trhu. Stručně ještě k ropě, ta se odhodlala znovu k růstu. Ropa se ale v poslední době poměrně dobře drží v tom rostoucím a trendovém kanálu, docela dobře ho respektuje. Myslíte, že tady ten současný růst vydrží a ceně ropy se podaří překonat směrem vzhůru tento růstový kanál, anebo sázíte spíše na opětovný pokles? Já si myslím, že ten růstový kanál se jí podařit prorazit nepodaří. Já osobně teďka bych do ropy nestupoval, já jsem hovořil pro vstup do ropy někdy koncem srpna nebo začátkem září, myslím, že to bylo dokonce v rozhovoru pro vaši televizi. To byla ta cena na supportu. Nyní samozřejmě neříkám, ta cena se může dostat právě až na horní hranici toho růstového kanálu, který může ještě výrazně povyrůst, ale já osobně bych za této situace do toho trhu již nešel a to překonání toho cenového kanálu si myslím, že je podle mě nepravděpodobné, protože si myslím, že koncem roku nebo především hlavně příštím roce se můžou objevit další deflační tlaky. A děkujeme za aktuální komentáře. To byl analytik společnosti Silverum Pavel Hála. A vy už se na ceny dalších komodit podívejte v grafickém přehledu.